Tak, zdravím přátelé, už jsme se dlouho neviděli, neslyšeli. Teďkon, kdy to bylo v úterý, koupil jsem pár věcí, protože favorita jsem pořád nemohl dát dohromady. Nebo víceméně, nastartovat tak, aby běžel. A tak jsem koupil pár kravin, které by ještě v karburátoru mohly být ještě jakoby poškozený. Nicméně, když už jsem to konečně nastartoval, tak jsem zjistil nemilou věc. A ta nemilá věc, to vám za chvilku ukážu. Konzultoval jsem to zatím s nikým. Budu čekat na vaše reakce. Mám klíčky. Aspoň předtím, v to úterý teda běžel hezky, tak to zkusím teď, jestli, ale ještě tam je vůbec benzín ještě, předtím jsem to nastartoval, chvilku to běželo, cíplo to kvůli benzínu. Krásný tuning, že jo, praskavý výfuk. A motor se ani nehne. Je to fakt nádherně. A nekouří. No, to je takový studený. A když si k tomu čuchnu, voní úplně nádherně. Fakt voní úplně nádherně. Vše mám ale problém. Tak teče benzín do motoru. Otevřu víčko. No. Si můžu teda počkat, jestli to klesne, jo, ale víčko smrdí od benzínu, jako prase. Od motoru, od voleje. A když otevřu víčko, když to běží úplně jakoby v normálním režimu, tak hodně fouká. To hrdlo hrozně fouká. Když si čuchnu, smrdí do benzíne. Takže někde je problém. Kde, nevím. Hledal jsem různě na forech. A nevím teda, jestli to bude slyšet, jak tady mluvím. Tak teď to chcíplo, no. Nic se neděje, ale to zkusím nastartovat ještě jednou. Ne, vždycky se podaří. Ricky. Ale to bylo seštelované, takže pořád si to dělá tak nějak asi žije svým vlastním životem. Já bych chtěl, abyste viděli, jak to fakt fouká do toho hrdla. Já teďko neudržím, jak je to studený asi. Já to pauznu na chvilku. Když si to poslechnu, vy se mnou. Tak to si lidovi. Což mě to nebaví, do toho dávám pořád peníze. Ale jsem... Nebudu to týrat. Nebudu to týrat, protože
jednou to jde dobře, jednou to jde špatně. A můžu říct, že favorit je pro mě naprosto složitá věc, teda v porovnání s Fordem z tý od našich západních bratrů. Tam jsem si fakt udělal všechno, seřídil jsem si to a no. Nicméně, když vezmu to víčko, čuchnu k němu, prostě to smrdí benzínu úplně skutečně. Fakt hrozně moc benzínu. Hrozně moc. Tam jde benzín. Nevím, jestli skrze benzínovou pumpu prý to nejde. Kdyby byla prasklá membrána, tak by to vůbec neběželo, což logiku dává. A jediný co, takže protejka třeba skrz karburátor, že nefunguje. Plovák, který jsem teda kontroloval, ten by fungovat měl. A může se dostávat asi benzín skrz pístní kroužky, což je asi poslední a jediná varianta. A to je vlastně práce pro mě úplně na prd. Co jsem si ale řekl, oslovil jsem kámoše a jsem od něho jednou slyšel, že má plonkový motor s převodovkou. Převodovka je z 1.9 teda, ale tak to se předpokládám jako přizpůsobí. A tak jsem si ho včera dovezl. Ten motor by měl být v cajku. Preje od Metalexu. Upravený, což jako na jednu stranu, já mám rád originalitu, ale zase nechal mi ho zadarmo, takže byl vyndaný z funkčního auta. Takže mám co dělat. Je zadarmo, kdybych ho měl kupovat, tak bych ho fakt nekupoval, asi bych to vzdal s tím favoritem. A jo, teď je to líp vidět. Tady jsem ještě koukal, že je nějaký něco vyraženého. Hledal jsem to na internetu. Nevím, nic mi to neříká. A u té převodovky tak mi říká, že mám odebrat tady tu obrubu. Převodovka by měla mé sedět na tady ten motor, na tu 1.3. No, takže pak někdy požádám kámoše, který by mi s tím pomohl a bude tam tady ten motor. Nový věci přehážu z tam toho, co jsem měnil a uvidím, buď a nebo. Je to pro mě takový běh na dlouhou trať. Dobrý, takže to je zase moje poslední video na nějakou dobu, protože v zimě to fakt dělat nebudu. A budu dělat technologický plán, aby se ta práce zdařila. A když se zdaří, tak pak natočím to video, kde konečně někam vyjedu. Bez toho, aniž by mě někdo přitáhl. Takže tak, přátelé. I s tímhle rádoby krasavcem, ne jako na vrakáž nepůjde, to zase je mi líto. Takže budu se snažit, aby to auto jelo. Musíme tu historii trošku zachovat. Mějte se hezky, Ola, ať se dílo daří.